Ahoj děti, podíváme se na stranu 24, na horní žlutý rámeček, o čem pak je, je o sčítání a přičítáme zde Dvojciferná čísla a vidím zde rozklad, čili i přecházíme stovku, základ 100. Sto. To už je náročné pamětné počítání. Pojďme se podívat na video a postupně si to celé vysvětlíme. Tak, čím začneme? Začneme příkladem 80 plus 30. Tak. Na minulých videích jsme si ukazovali takový fígl: 8 desítek plus 3 desítky rovná se 11 desítek, takže 80 plus 30 rovná se 110. A nebo jsme si ukazovali, jak můžeme těch 30 rozložit a dopočítat do celé stovky a přes celou stovku. Takže 30 rozložíme plus 20, jsme na stovce, plus 10 rovná se 110. Záleží na vás, co budete v hlavě. Využíva. Takže 80 plus 30 rovná se 110. Jdeme dál. 82 plus 30. Před chvílí jsme počítali 80 plus 30 rovná se 110, a teďka tady máme o dvě jednotky víc, takže se nám to o dvě pohnulo. 82 plus 30 rovná se 112. Další příklad. Pozor. 82 plus 30. 36. Takže druhého sčítance rozkládáme na desítky a jednotky a postupně přičteme. Před chvílí jsme vypočítali, že 82 plus 30 je 112 a teď k tomu přidáme ještě těch 6 jednotek a to se rovná 118. To už je náročný příklad. No a teď si to ukážeme všechno ještě jednou, ale v jiné stovce. Takže 50 580 plus 30, já už jsem chtěl počítat tím fíglem, 58 desítek plus 3 desítky rovná se 61 desítek, takže 580 plus 30 rovná se 610, nebo s, přech, s rozkladem přes stovku 30 rozložíme dopočítám do stovky plus 20 a ještě co mě zbylo plus 10 za, takže 580 plus 20 rovná se 60 plus 10, 610. Tak... A znova, před chvílí jsme počítali 580 plus 30 rovná se 610 a je to o dvě posunuté, tady je o dvě jednotky víc, takže 582 plus 30 rovná se 612. No, a teď asi to nejtěžší, a to je 582 plus 36. 582 najdeme na číselné ose a 36 rozdělíme na desítky, 30 a jednotky. Takže 582 plus 30 rovná se, to jsme vypočítali, 612, a ještě těch 6 k tomu, 618. To je náš výpočet, který se teďka ověřil na té číselné ose. No a měli bychom si to ještě ukázat na penězích. Takže 582, no a přidáme k tomu 36. A postupně přičteme. Takže 36. Desítky dáme k desítkám, jednotky k jednotkám, a co nám tady vzniklo? 10 desítek, 10 x 10 rovná se 100, to rozměníme a dostaneme novou stovku. Výborně, takže to je šestá stovka, jedna desítka. No a ty jednotky 2 plus 6 je 8 jednotek, takže 618. Tak závěrečný přehled, no a jdeme to všechno vyzkoušet do prvního cvičení. Vypočítejte, tak jdeme počítat. 670 plus 40. Takže jedno, jakým způsobem, třeba přechodem přes celou stovku, to rozdělím na plus 30, je 700, a ještě 10, takže 710. Toto je vlastně stejný příklad, jenom o 4 jednotky více, takže to bude 714. A toto je taky stejný příklad, jenom tady ještě přidáváme o tři jednotky víc, takže 714 plus ty 3, 717. Tak, jdeme na B. 763 plus 55. Já si to tady napíšu ještě jednou. 763 a s rozkladem na ty desítky a jednotky. Tak. 763 plus 50, to si můžu říct, že je to 760 plus 50 plus 40 plus 10, to je 810 a ty tři jednotky. K tomu já si tady napíšu 813 a k tomu ještě těch 5 jednotek 818. Tak, další příklad. A já už si to nebudu rozepisovat, jenom si tady udělám takový pomocný oblouček. 392 plus 26. Takže 392 plus 20, to je jako 390 plus 20, to je 410 a dvě k tomu 412. 412 a ještě těch 6 k tomu, takže 418. Jedeme dál. 856 plus 71, takže 856 plus 70, to je jako 850 plus 70, to je 920 a 6 k tomu, takže 926 a 1 k tomu, 927. Výborně, pochopili jste? Takže nejdřív desítky a potom jednotky. Takže to zkuste sami. 485 plus 42, takže 485 plus 40 rovná se uh -huh, přes stovku 525 a ještě ty dvě k tomu 527. Tak, jdeme na další příklad. 271 plus 64, tak sami. 271 plus 60, tak plus 4, 335. Spočítal jste to někdo takhle rychle? Tak to jste dobří. 544 plus 83, tak sami. rovná se 627. Tak, dost příkladů na to, aby jsme to vysvětlili. Pokud to někdo nepochopil, zkuste si to pustit ještě jednou a ještě dopočítat tyhle ty poslední příklady. My si pro jistotu ještě se podíváme na řešení, jestli jsme někde neudělali Nějakou chybu, máme to v pořádku. No, tohle už je náročné pamětné počítání, to už dá trošku zabrat, jestli vám to nejde tak rychle. Chvíli si to zkoušejte a myslím, že to dokážete.